Krásný večer, dámy a páni, buďte vítáni při sledování dalšího pokračování série, ve které se projídáme do Farlands a nejspíš ještě i dál. A doufám, že jste se měli krásně, doufám, že jste připraveni na dnešní cestu a že se můžeme vydat pořádně na další dobrodružo. Co pak myslíte, že dneska potkáme? Budou to další růžové ovečky? Budou to třeba i spajky? Bude to mycelium? Nebo to bude úplně něco jiného, neznámého, co nás ničím nepřekvapí? Uvidíme sami. Budu se těšit na vaší nějakou spolupráci v podobě chodícího chodítka. A vítejte, rád vás tady vidím. Jak jste se dneska měli, přátelé? Co jste měli dobrého k jídlu, nám pověste? Jak se vám dařilo? Doufám, že jste pořádně připraveni na dnešní cestu, protože já, jak to tak vypadá, tak se svou postelí už připraven jsem. Tak, vítám vás tady všechny, kdo pak tady je všechno. Je tady Víťa, je tady Dark Reaper, je tady Torrent Lanlur, Joe Delinka, Tony. Ještě všichni vítáni, rád vás tady vidím. A tak, ještě jednou vás tady už vítat snad nebudu. Takže pojďme se na to pustit. Hrnu, že zdravím tak pozdě, ale ještě jsem řešila rozvrh. Ty jsi ještě řešila rozvrh, Důvodku? A myslel, že už ho máš dořešený, čověče. Ale měli bychom si možná tady pokácet jeden stromek. Mně se zdá, že tam už mám docela dost dřeva, který by mohlo se něčím nahradit. To pojďme takhle učinit. Tohle to kácu dřevění. A pojďme pořádně si připravit další zásobičky na horší časy. Tak. A pak máme to poslední dřevo. Máme takhle a máme krásně přesně 63 bloků dřeva. Co víc potřebovat, co víc si přát, jdeme dále. Dále do hradu, dále pokračovat pěkně, až kdo ví kam. Pusta koukám koníků, kraviček. Ani jedno z toho nepotřebujeme, ale se nedá svítit, snad najdeme i něco užitečnějšího. O, ty jsi mě pozdravil jako prvního, jej, vzdám poctu. No, to máš asi za to, Víťo. To máš asi za to, že jsi byl někde takhle na viditelném místě v chatu pro mě. Ne, rok, ta přihláška je otevřena od roku 2017, ale odepisoval si, že nespěcháte a že může být i za další dobu, tak jestli dva roky jsou ještě dobrý. Tak vzhledem k tomu, že Triton stále ještě funguje, tak není úplně nutný nikdy nikam extra spěchat. Jak to je s tvou přihláškou, upřímně řečeno vůbec netuším. Vůbec si nepamatuju, jak to přesně vypadalo, ale buď si nějakou někdy posílal, můžeme se na to zase někdy podívat. Tak dámy a páni, jsme tady pěkně takhle zase na vodě, tak co tam máte dobrýho k papání? Než jsme začali, tak jsem vás tady nějak upozorňoval, že budou dobroty, tak doufám, že jste si nějaký nabrali, já jsem si tady nabral rohlík s vajíčkem, pod kterým je hořčice, že to je prostě super kombinace, a nějaký jahodový dort. Co vy? Doufám, že máte něco lepšího než třeba rajčato, ovoci, zrnový curry s jasmínovou rýží. Jsem měl totiž dneska jak obědu a fakt to nebylo dobrý. Ahoj Galakte, ahoj I'm Loser Girl. Dejte obrva, vítejte mezi nás. Tak co vy? Co pak vy tam máte připravenýho dobrýho? Mám si taky nějakou dobrotu, aspoň jako třeba nějaký ten dortíček nebo něco takovýhleho dobrýho, co byste ještě mohli si zakousnout, abyste tady tak úplně nehladovali. Ach jo, a já nemůžu nic a dolů se mi nechce, nedělejte mi chutě. No ale to my musíme, víš jo. To my musíme takhle tím podchutě, protože jinak se ti nebude chtít pořád dolů. A co potom na to tvůj pan žaludek? Teď bude mít hlad. Pizzu. Pizzu, jakou pak pizzu? Já bych si momentálně asi pizzu, člověče, žádnou nedal. A nejsem tolik pizzovej, ale měl jsem nedávno s Joe nějakou pizzu americano. Tady u nás takhle rozvážej, je to jedna z mála rozvážecích věcí, kterou tady u nás ve městě mají. A byla fakt dobrá, byla fakt docela taková jakože velká a taková v pohodě, jakože najedli jsme se s ní úplně pěkně. Normálno, šunková. Šunková.
taková, je to takový ty plesnivý šunky, kterou jsme včera řešili, nebo je to z nějaký normální šunky? Pizza s anasanem, ano. Anasan. To je tak to v dnešní době chodí. Žádný ananas. Anasan. To byla pěkná vlna. Tak to mám rád. Ten už hlad má, páč jsem dneska neměl ještě ani oběd. Víťo, jak to, že jsi neměl ani oběd? Tady furt seš takový ten, který chce přibírat a pak nejí oběd. Víťo, Víťo. Dneska nebyl blbec, stačila myšlenka, jo, takhle, už jsem neměl chuť k jídlu, ani hlad, no, tak uvidím, kdy začnu mít hlad. No tak doufejme, že v nějaký brzký době. Doufám v to a budu držet palce, aby si chtěl dát nějakou dobrotu v brzký brzkosti. Jeden dotaz asi nevadí, když je to postavené na Ghibli Craftu? Vůbec netuším, co je to Ghibli Craft. Ten server má integrovaný resource pack, takže je to s custom itemy, jako třeba různé stoly, židličky a tak. Tak to asi nijak extra nevadí, že jo? Záleží na tom spíš, jakým způsobem je využiješ, jakým způsobem dokážeš takovýhle věci nějak kombinovat, jak to prostě vypadá hezky. Doufejme, že ještě dneska. To doufám, Víťo. To doufám. A nebo aspoň žízeň. Doufám, že jsi dodržoval aspoň pitný režim. Páč, já jsem se dneska v práci přistihl, že jsem ho moc nedodržoval. Tak jsem tam přibližně do 3/4 doby, když jsem tam byl, tak jsem nic moc extra nevypil. Tak jsem to pak najednou začal dohánět. To je zajímavý. Strůvky, myslíte si, že je tenhle korálový útes? Ahoj Moclaku, si vítej, ahoj, ahoj. Je to server se světem z animovaného japonského filmu Ghibli to. Svět nebo tak nějak. Je to docela známý. No, vidíš, a já to přesto neznám. Já neznám spoustu takovejhlech animovaných, spíš animeovaných seriálů. Já to všeobecně nikdy nesledoval, takže vůbec nevím. Dávali to na Minimaxu. Minimax jsme nikdy neměli ten. Takže to mi taky nic moc extra neřekne. Ani vypadá to, že asi budu moc už vystoupit. Tak na to koukám, tak tady se to všechno stejně rozbije. Tady uděláme památku na lodičku. Robíme si novou. Já jsem to teda tam asi nemusel úplně zahazovat, ty styky, když tak nad tím přemýšlím, teda ty planky. Ale asi už se nedá s tím nic moc jiného vymyslet. Tak. Což to zní jako vybli to. Nevím, těžko říct, asi může. Mě to tak teda nezní úplně, ale tak... Asi možná třeba neumím číst a tak jsem to přečet úplně špatně a proto to znělo takhle špatně. A si myslím, že to je dost pravděpodobný důvod. Je to taky hodně zajímavý terén. Co vy na to říkáte? Tamhle ještě ten písek. Hodně zajímavá díra. Znovu putuješ do Dály? Stále putuju do Dály, stále moc lakusy. Konečně jsme se takhle zase vydali na cesty. Před nedávnem, před pár dny. Takže běžíme jako o závod. Ať se dostaneme do cíle. Nějakým rozumným čase, ať tam nemusíme ježet ještě strašně moc dlouho, protože je mi jasný, že vás to všechny strašně moc nebaví. A proto sem takhle všichni na ty cesty vždycky dorazíte. Takhle by mi to určitě nic neříkalo, protože vzhledem k tomu, že momentálně cestuju a běžím dopředu, tak nemám úplně možnost si tam číst, nebo ne ani tak číst, jako spíš rozklikávat obrázky. Takže asi by mi to takhle nic neřeklo, ale... Myslím si, že by mi to nic neřeklo ani ve chvíli, kdybych ten obrázek skutečně viděl. Já vážně žádný anime nějak moc extra neznám. Já ti to uložím, pak se na to jukneš. OK, tak jo, to zní docela jako rozumný nápad. Méně fakt pochybuju o tom, že by mi něco takovýhleho něco řeklo.
To vy, přátelé, povězte mi, jak jste se dneska vyspali. Já když to vezmu takhle na svou osobu, tak jsem se vyspal tak nějak jako dobře, ale musím uznat, takhle k večeru už se mi docela začalo trošičku chtít jako nějak tak klížení zraků, jakože už tam trochu proběhlo. Pak jste měli k jídlu, no? Co pak jste měli k jídlu? Ještě se nám moc nepřiznali mosla kusy. Aspoň mě se moc nepřiznali, rošťáci jedni. Jenom pár z nich. Dobrý je za tři? Ano, dobrý je za tři, přesně tak. No, Ghiblicraft je server od Alana Beckera. Vůbec netuším, kdo je Alan Becker. Já od něj znáte sérii Animace versus Animator. Jo, tak to znám třeba. Ale fakt jsem netušil, že to je jeho jméno. Pána, který něco takového vytvořil. Víš tak, ten od toho pána. Byly docela vtipný videa, ty mě docela bavily, ty byly fajn. Představte si, že já jsem vám chtěl něco říct a už jsem to zase zapomněl. Myslíte, že to bylo? Nepamatujete si to někdo? Kdo si vzpomene na to, co jsem chtěl říct, tak je dobrý. Taky vypadá docela divně, jak je tady ten písek. Tamhle ještě ten hlína takhle pěkně vložená do té skály. Ale už vím, co jsem chtěl řešit s váma, dámy a páni. Už jsem si na to vzpomněl. Dejte se, co říkáte na tu anketu, která dneska byla Mojangem nebo Microsoftem nebo Minecraftem nebo něčím takovým vydána a položena. Co na to povídáte? Slyšeli jste něco o ní, nebo ne? Jsem dobrý, jo, je to tak, nakonec jsem dobrý já, že jo? No, to je za tři. Jestli jste o tom nic ještě neslyšeli, tak přibližně za týden nebo za 14 dní, já nevím, za nějakou takovouhle dobu bude zase Minecon Aired, takový ten livestream strašně moc záživný, kde tančej a nedělají nic užitečného. A zveřejňují většinou nějaký informace o tom, co se bude s Minecraftem dít v následujícím roce. A ta anketa zní následovně. Jaký biom byste chtěli v následující verzi upravit? Buď to swamp, bažiny, nebo hory, anebo tu, nebo mesu. Co z toho by se vám nejvíc líbilo upravený? Co vám přijde, že je takový bez života, nebo takový to úplně nesedí. Na jednu stranu mi přijde ta mesa, že jakoby klidně i chytla nějaký ten update, že jako do té by se to docela hodilo. Ale zároveň ta je taková vybydlená a je taková prostě, že taková by asi mohla klidně bejt. Já bych nejspíš byl pro ty hory. Přijde mi, že swamp má totiž už takhle pitch hatky. A tím pádem tam zůstává jediný pro mě nějak tak řešení a to jsou ty hory. Co si myslíte o updateu horách? Byl by to dobrý nápad? Hory jsou srdcavka. Je to tak, a když si představí, že by je ještě nějak upravili třeba, co k ním přidali nějaký třeba speciální struktury nebo něco, já nevím, nějaký horský střediska. Třeba by to bylo dobrý, třeba nějaký, já nevím, třeba nějaký orly, nebo něco takového. Podle mě to by bylo fajn. Jakýho Yetiho? Nebo Yetiho, no, to je taky docela věc, která by je mohla napadnout. Máš nějaké rychlé vysvětlení, jaká anketa? Jo, to je zrovna to, co jsem asi teďko řešil, že ano. Ale nezvládnul jsem to, já jsem doufal, že to tam doskočím. A přesto jsem tam nedoskočil, já jeden. To mám asi za to, takhle se pěkně přizabít. Ach jich ouvej, ach jo.
Ještě tady máme nějaký creepřiska. Taky úplně nepotřebuju asi potkávat nějak moc. Tak jo. Tak jo, doufám, že tady najdeme nějaký aspoň trošku pár nějakých jablíček zlatých, který nám padnou z prasátek a že to tak bude. Lyže, že by je konečně už přidali, jo, po té dlouhé době, kdy jsou v Minecraftu, nebo kdy byly v Minecraftu ty textury. Bylo by to docela vtipný, co si budem. Ale nevím, jak by asi úplně extra fungovaly lyže zrovna. Zrovna takový dopravní prostředek. Hello, Patriku, budíš vítána, ahoj. Proč ne, že jo, lyžování v Minecraftu? Svým způsobem proč ne cokoliv. Ty ovečky jsou tady docela na pokraji všeho možného. Ale já se s nima úplně zabývat nějak nechci, asi to vemu spíš dejme tomu trošičku do pravíčka doprava. A budu jenom doufat tady v nějaká prasátka. Když tak koukám, co je tady mobů oproti obvyklému nějakému stavu, kdy mi přijde, že těch mobů tady je dost malinko. Momentálně v současné situaci to přijde jako docela přehnaný. Nemuselo by jich tady být úplně tolikero. A je pravdou, že jedna věc se mi tady dneska hodně líbí na té cestě. Můžu si tady hodně poskakovat takhle v korunách stromů. Byl vždycky rád. Konečně si to zase jednou pořádně tady užiju a využiju. Tadyhle ty možnosti. Tak. Aha, právě jsme zabil na Tritonu spírek z dvou bloků s plnýma životama. No, to nebylo splné, to nebylo z dvou bloků, věř mi, Vítě. Já se v tom vyznám. Muselo to být mnohem víc jak dva bloky. A bloky to byly možná pro tebe. Ale pro pírka bych typoval aspoň nějakých třeba 30 bloků, možná víc. Co, jak moc jsem daleko od pravdy. Takhle, tenhle máme třetí, 1, 2, 3. Tak, a je to. Máme pěkně zase zlatá jablíčka naplněna. A jdeme dále. Lol. I tobě. Lol. Vám všem. Jaký máš názor na situaci v Monaku? Já? No, já si nejsem úplně jistý. Situace v Monaku mi přijde jako docela dobrá, ale přijde mi, že mají takový menší problémy, co se týče vydávání eurových mincí. Je to taková záležitost, kde přijde mi takový moc v poměru na počet obyvatelstva mi přijde, že bych mohli několikero přidat a razit drobátko větší obnosy. Co vy myslíte? To nem určitě myslel počasí. Myslíš, že myslel počasí, jo? A nebo myslel tadyhle ten úžasnej, neuvěřitelnej nesmysl. Co to jako má bejt? Co jako dělá tenhle ten vlček, že jde takhle shaderem? Jděte, já se s tím vyfotím. To nedává ale vůbec smysl. Proč by tohleto Minecraft jako nějak tvořil? Je, požár lesa. Já jdu radši utíct a budu dělat, že jsem to nebyl já. A jak mají v Monaku? No, no nevím, jak tam mají počasně, ale řekl bych, že dost podobně jako my. No všeobecně v Evropě mi přijde. Minimálně v této, dejme tomu, středně a blízko střední, že je dost podobný počasí. Každopádně, helejte se, na co jsme to tady narazili? Aha, je to tak, dáma páni, narazili jsme na tenhle ten biom. Povězte mi, jak to tam bylo.
Já mám tady v inventáři nějaký tyhle ty mossy stony. Ty získáváme z čeho? Získáváme je z dungeonů, anebo z tady těch biomů? Dejte mi to někdo vysvětlit, kdo se v tom vyznáte, třeba Galactus, ten by mohl vědět. Jo, získáváme mossy stony. Tady jich je fakt hodně. A je to relativně taky takovej zácnější biom. Tak by to docela zajímalo, abych si případně nabral, abych jako úplně tady nebyl za žebráka. Nevím teda koupne, co má moc extra žebrák společného s tím, že bych si tady natěžil nějaký mossy stony, jo, ale tak přece jenom víte, jak nám páni těžký vymyslet nějakou básničku na žebráka, třeba jedna, dvě, žebrák jde, žebrák si jde pro oběd. Tak to bude. Ale to mi je ale náhoda. Ale páni, když už jsme prošli tadyhle ten biom, tak se dostáváme do džungle. Tý nejnesnášenější biomový oblasti. Jak se máme? No, já se mám dobře. Co pak ty? Jak to jde? Jak se daří? Co pak jsi měl dneska dobré papu? Jak to celkově jde? Doufám, že dobře. Mně to tady jde docela tak nějak klasicky, tak nějak jakože jdu dopředu, tak jako normálně, že jo, znáš to. Ví to chození, čko chození. Tamhle jsem narazil na džungli, ve který zrovna se teďko despawnul jeden list. Tak a uvidíme, jak moc dlouho v ní půjdeme. Snad to nebude zase tak hrozný. Je tímhletím směrem, tak jdeme. Ale vážně, vy jste mi nějak vůbec neosvětlili, dáma páni, jak je to s tím mossy stonem. Bereme ho tam z toho biomu, nebo ho bereme třeba z dungeonu, anebo třeba z nějakého biomu, teda z biomu, z chrámu, který je v té džungli. Kde ho je bereme? Já to opravdu nevím. Měl jsem kuře na paprice. Kuřítko. Kuřátko na papričce, jo. Jenom na jedný, jakože takhle si měl pečený kuře, který leželo na jedné paprice. Chápu to dobře, jo. Tak jako doufám, že to bylo dobrý, viď? To je na paprice, už ne. Ale jako víš jak. Není to asi úplně takový to galantní jídlo. Tak jo, takže zajímala by mě jedna taková důležitá otázka. Milí přátelé, co si myslíte, že nakonec, ne dnes, ale na tomto Minecraftu Earth bude oznámeno? Kromě vítěze biomu, který bude updateovaný. Co tam bude za nějakou specialitu, která nás úplně strašně moc nadchne? Já bych tipoval, že přidají nějaký ptáčky. 1.15, jo. Myslím, že 1.15 až tam oznámí, že 1.14 ještě nebudou. Teda vlastně 1.15, jsem pitomej. Já jsem myslel, že si chtěl říct 1.16. Jak mi to úplně nedošlo. Je to tak, tu tam pravděpodobně oznámějí. Ale co v ní bude za nějakou specialitu? Já bych typoval, že nějaký ptáčci tam ještě přibydou, kromě jenom včeliček. Myslíte, že ne? Mossy Cobblestone se dá sehnat z jungle chrámu nebo dungeonů nebo novějších verzích Mossy Cobble můžeš craftit pomocí Liana Cobblu. No to jo, ale mě by zajímalo, z čeho já tady získávám, nebo proč ho mám v inventáři. Víš, protože já jsem si tady nechával nějaký pamětní itemy a jedny z nich jsou Mossy Cobblestone. Já fakt netuším, proč je tam mám.
nebo spíš kde jsem je získával, proč jsem je tam dával a žádný takovýhle informace mi nějak nejsou známy. Tak si tady takhle vyfotíme nějaký bobky, který tady nějaký zvířátko nechalo. Musíme je přece jenom nějak aspoň trošku vystopovat. Tady by celou dobu jenom ohladu. No, a jdeme si ještě užívat džungli, jak to tak vypadá. Agi, vítej mezi nás. No samo sebu, že si tě pamatuju, prosím tebe. Tak jsme se neviděli zase tak před takovou dlouhou dobou, ne? Rád tady se vidím, jak se daří. Čeli, úly, červený drak myslíš, že jo? Se přidal. Já si myslím, že toho teda přidávat hned tak nebudou. Jenom kvůli tomu, jak se k němu tenkrát postavili ve vedení Minecraftu, tak si nebo Mojangu, tak si myslím, že to je věc, která zůstane navždy. Taková už jenom legendární. Nové biomy, to jsem četl v Patch Notes. Nové biomy, že by tam ještě zase nějaké byly, jo. Tak možný to taky je, že jo, co si budem nalhávat. Je všechno. Ahoj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 7, 7, 4. Je mezi nás? O co jsi přišel? Přišel jsi o zahájení týhletý dnešní cesty a o prvních, řekněme, nějakých přibližně 25-30 minut cesty, o nic extra. Taky si přišel, ale jenom málem si přišel o to, jak jsem se právě napil. Naštěstí si měl to štěstí, že si o takovouto úžasnou událost nepřišel, že jsi ti mohl připomenout, aby se nabumbal, aby si nebyl dehydratován. Stejně tak, jakožto i vy ostatní, koupíte se napít, že tam budete žíznit. Třeba Joudel. Známe jí, jestli tady náhodou je, tak se měla napít. Ahoj Asparáhu, no budíš vítán, ahoj ahoj. Já tvé napítí naštěstí též stihla, ahoj Smiříčku, ahoj Asparážičku, ahoj ahoj. Máš jediný štěstí, dobrou žízeň přeju. Teď jsem nepochopil, proč dávají lidi jména typu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a podobně. Tak já nevím, třeba ze stejného důvodu jako Smířený, prostě na něj například mohl nevyzbít žádný nick a tak se naštval a napsal prostě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proč by ne? Různý nicky se stávají. Pořád mě štve, že jsem přišel o svůj čas přes 1000 hodin. No to chápu a nedivím se ti, ale hold se asi nedá úplně s tím nějak moc svítit. Bohužel, bohužel, bohužel. Taky mě to štve, protože měl jsem tady opravdu bujný čas, že jo? Vy jste tady měli všichni bujný časy. A mohli jsme takhle v tom pěkně pokračovat, ale zase vem si to, že když spočítáš to, jak dlouho jsem tady nebyl, hele jabko. To je úplně špatný nápad. Takže je to docela takový, aspoň trochu férový vůči ostatním, který třeba v tuhletu chvíli přicházejí, že mají aspoň nějak tak možnost vás ostatní tady taky třeba nějak tak dohnat a nepřipadej si potom tak nově a tak noobsky. Ahoj Matranslo, vítej mezi nás, rád tě vidím, ahoj ahoj. Celkem dobře se máš, jak i rád to slyším, moc rád to slyším. Doufám, že se budeš mít i nadále dobře a že budeš mít třeba i nějakou dobrotu, třeba pití. Kdo z vás se napil? Přiznejte se dobrovolně, kdo z vás se napil, nebo spíš naopak, kdo z vás se nenapil přes mé důrazné varování, že nenapití způsobuje moc málo slunečnic před váma. Tak. A to přece nikdo nechce mít moc málo slunečnic před váma. Já jsem se tady ještě k tomu takhle bouchnul. Zdá se mi, že dnešní díl jsem si dal už hodně damage. Měl bych to napočítat a pak
to napsat do nadpisu. A tím pádem by to bylo velmi hodně damage a tak. Já nevím, co jsem tím vůbec chtěl říct, dáma páni. Jsem nějaký trošičku mimózní, zdá se mi. V dnešním dni. Zdá se mi, že dnes to není úplně vončo se mnou, co se týče nějakého myšlenkového pochodu. Takže jsem docela mimochodní. Takže úplně jako mým chodem, ani podchodem, ani nadchodem, ani přechodem. Jsem prostě nějaký tady na židli sedící. Napití způsobuje vysoké množství zapovězeného jídla, takže dámy a pánové, pijte. Je to tak, nenapití způsobuje velké množství kuřete s rýží a to nikdo nechce, přece to je jasný. Kdybych chtěl takovou věc, takový gurmány tady snad nemáme. Já, zde je čaje. Čaj? Ty brdě, hele, čaj jsem si taky možná měl udělat. To nezní vůbec jako špatný nápad. Tak možná, že se pak k němu pro něj ještě zastavím, až tady si budu dávat pěkně ten dortík. Takže bych si dal k tomu ještě čajík. To zní opravdu jako věc, kterou bych měl asi využít. Tak uvidíme, jestli se k tomu dostanu, či nedostanu. Ale zdá se mi další věc. Tady máme nějaký prasátka. Pak nám ta prasátka dají. No ano, dej nám zlatá jablíčka. Zlatá jablíčka, ať můžeme pěkně papat a být řádně silní. Silnění na cesty. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tady je stádo 9 oveček. Nemají si ty ovečky spawnovat náhodou v pecích po 4 nebo po 5? Já jako jen do toho nějak nechci kecat, jo, ale zdá se mi, že je tady opravdu nějaký převeliký množství, že až tak blízko sebe by se neměli spawnovat. Myslíte, že to způsobilo to, že jsem se jenom málo napil? Jestli to způsobilo mé malé napití, tak se vám velice omlouvám. Že předpokládám, že úplně nebylo ve vašem zájmu vidět takovýhle množství oveček na jednom místě, že to muselo být dost nepříjemný setkání. Ale bohužel asi jsem se nezvládl napít řádně. A dal jsem si právě další damage. Která ovšem nebyla ani půl srdíčková a to se vyplatí, Horste. Tohle je ovcosvět. Tohle to není ovcosvět. Ovcosvět jsme už tenkrát před nějakou delší dobou měli a řekl bych, že včerejší ovcosvět byl mnohem ovcosvětovatější jak dnešní ovcosvět. Nevím, jak se mohlo stát, že jsem tak strašně nezvládnul říct ovcosvět a ovcosvětování. Ovcosvětování. Ale zdá se mi stále, že to říkám velmi pochybným jazykem. A že neumím skákat v džungli. To se mi taky zdá. Protože nemáš hunger bar, jsi ho ve flop packu odmazal? No ve flop packu totiž nemám hlad. Nebo ve flop packu. Ve flop. Flobu. Projídání se dál. Tady hlad nemám, takže jsem si ho dal pryč. Protože flobu jediné, co je potřeba, tak dopředu. Ještě dál a maximálně tak, když si dám nějakou damage, tak se vyhýlovat a hýluju se zlatými jablíčkama, žádným jídlem, takže já ve flobu vůbec nejím, pro jistotu, ono je to lepší. Představte si ještě jíst, kdybych získával pořád takovýho jídla, bych neměl šanci dojít skoro nikam. Vemte si, kdybych šel třeba někde, já nevím, někde po poušti, to by byla ale neparáda. Čau Weiss, a dal jsem si další damage. Já jsem si myslel, že tam to ještě skočím bez problému. Ty prasátko, dáš mi masíčko? Nedáš? Ne? Ale ty bys mi mohlo dát jedno. Jeden takhle bodík. Ahoj Týmko, budíš vítána. Ahoj, ahoj. Jak pak se ti dneska daří? Doufám, že se ti daří líp jak mě tadyhle v té džungli. Jsi nedala tolik damage na rozdíl ode mě.
a zvládneš přeskočit právě i takovou velikou překážku, jakou je blok listí. Ty nemáš hlad? Tak to je dvojtečka O. To je jednoznačně dvojtečka O, to není nic jiného. Mně se zdá jedna věc, přátelé mý drazí. Zdá se mi, že tadyhleta džungle tak neskončí. A víte, proč se mi to zdá? Protože ještě neskončila. A víte, proč se mi to ještě zdá? No, protože je přece noc a v noci se co? Spí. Tak jak to, že nespím? Měl bych spát, dáma páni, tadyhle v té džungli. Neměl. Nikdy bych neměl spát v džungli, tady je to přece nebezpečný, co to po mně chcete, božíčku. Žádný damage jsem si nedala, no to doufám, Dinko. A blok listí snad přeskočím, tak asi dobrý. Ale nezapomínej, že blok listí je vysoký, nebo je rychle metr krát metr krát metr. To už je docela dost. Přeskočíš, jo? Jseš dobrá, to já asi nepřeskočím, já se obávám, že abych se do ní takhle rozeběhnul, pak bych do té rychle pěkně naboural a rádně se tam rozmáznul voní a je listí všude. Víte zpět, Torrente, ahoj, ahoj. Nicméně, abych zodpověděl pořádně tvůj dotaz, Barwolfe, tak ano, vymazal jsem si ten Hunger Bar v Resource Packu a v úvodním spawnu, nebo tam, kde jsou spawn junky, tak tam jsem si hodil takový command blockový setup, který mi neustále dává saturation na maximum. Takže já hlad nikdy nedostanu. Kolik bloků si od 0.0? Kurty je na 3 857 848. Kurty ale noob, to se nedá svítit, že jo? To se nedá nijak porovnávat. Já jsem někde na nějakých přibližně plus minus krát děleno 8 milionech. Poslední zaznamenaný souřadnice viditelný takhle v F3 máme ve chvíli, kdy jsme byli na 7 milionů asi 500 tisících blocích, nebo tak nějak. Přibližně, vůbec si to nepamatuju, ale mohl by to být nějaký takový přibližný čas, nějaká přibližná vzdálenost, kterou jsme tam měli. Vím, skutečně si to úplně nepamatuju. Metr krát metr? No, ale já bych to listí splácla, aby mi to šlo lepší. No, tak paní, teda slečna je vládle bobrosině. Tak to je jiná věc. Pro mě takový happy little bushes jsou vždycky lepší, jak metr krát metr kostka. To máš pravdu. Pokud bys něco takovýhle zvládla, Týnko, tak si myslím, že by si uspěla a že by si to jistě přeskočila. Hold, mám se ještě co učit. Takovýhle metody mě nenapadly. A tož takovýhle metonymie třeba. Schválně, přátelé, dáme si takhle češtinářskou úlohu. Kdo z vás mi vysvětlí, co je to metonymie? Kteří z vás by si to ještě mohli pamatovat, někteří už by to pomalu mohli začít umět. Ty si musíš umět pomoct. A nebo musíš mít někoho, kdo ti to vysvětlí, jak si pomoct. Aha. Mám nějakou trošičku povodeň lesní. Povodeň z ohně. Že myslíte si, že když je to povodeň a tam jste oheň, tak tam jste po oheň? Tamhle je díra. Nevím, jestli jste si ji všimli, ale já docela jo. Nechtěl bych do ní spadnout a taky asi takhle trošku obejdu. Ačkoliv bych se do ní strašně rád podíval, ale jak to tak znám, tak by mě tam akorát schodil nějaký skeleton. A s tím, jaký mám teď momentálně
tady v té džungli nepříjemnosti, nějaký výkonnostní, tak se obávám, že bych tam ještě umřel. Pro jistotu to vemu takhle kousek vedle ní. Je nějaká figura nebo trop? Figura nebo trop, jo. Přesun na mobil dokončen, očekávání dalších příkazů, kde se to míre. Tak další příkaz je, dej si něco pod hlavu, aby tě nebolelo za krkem. Tak, a L1GHTY. Neplejty. Jde mi z nás, děkuji za flow. Se ti tady mi známy líbí. Vám, že se taky zapojíš nějak takhle do chatu a že si tady s námi budeš třeba něco občas povídat, když... Protože tady je to velmi, velmi hodně spíš o takovém povídání, než o tvoření nějakých jiných záležitostí, minimálně v současné době při projídání se, kdy v skutku jdeme pouze dopředu a dáváme si tady spoustu damage úplně zbytečně, protože jsme downi. A tak, ahoj Kikefeo, budiš vítána, ahoj ahoj, rád tě vidím, jak se daří. Doufám, že si daří stejně dobře jako nám ostatním. Teda, aspoň jako mě. A jak já to provedu? Takhle to provedu. A takhle? A takhle. To je pochodeň, Smire. Pochodeň. Taky mě to napadlo, čověče, to rentíko, ale říkal jsem si, co když je to po oheň. Co když by to tak bylo? Aha. Myslím, mě to nějak nedokážu sformulovat. Nedokážu sformulovat, co je to metonymie. Kdo z vás to dokáže? Už jste to někdo mi tam dokázali sformulovat a já to akorát nepřečet? Já už myslím, tak se mě hezky moc lakusí. Rád jsem tě viděl, děkuji, že jsi dorazil a že jsi nás takhle pozdravil a vám, že budeš mít hezký den zítra, to bude týkat ve škole, v práci nebo kde budeš a už se těšit na případný nějaký další shledání. A parapapá, ahoj. Ale zvládnul jsem to. Vládnul jsem to, ten pohyb v té džungli přece jenom nebude zas tak hrozný. Mám to zkoušet nebo ne? Budu to zkoušet, nedá se svítit, dáma páni. Není čas ztrácet čas. Musíme běžet dopředu a dále. Tak a jdeme. Venku je 0 stupňů, začíná zima. To je strašný, Kefeo. Jak jakože tam 0 stupňů? Co to jako má znamenat? To nikdo nechtěl přece, aby tam byla taková zima. Nebo já to aspoň nechtěl. Božíčku. No, tak to vám negratuluju, jestli tam máte už fakt takovouhle zimu. Ach, kouvej. Tak tam hlavně nezmrzněte, doufám, že jste si přitopili trochu. Ochodeň zní dobře. A to by bylo možná nějaká věc, která by se používala jako ochos. Metonymie je, když je napsáno třeba mléko se vylilo, ale mléko se samo nezvrhne, ne? Jo, takhle, tadyhle to je metonymie, jo. Se vylilo, ale jakože někdo ho vylil. Tom. Takže vlastně je to lhaní. To lhaní ohledně rozlití mléka. Dobře, takže pokud bude někdo z vás lhát o tom, že to mléko nerozvrhl on, ale že se rozlilo samo, tak metonymisky. Ten pořádný metonym. Tak, a máte to. Vidíte, Týnka vám to vysvětlila. Aspoň někdo ví. Doufám, že si pamatuješ. Ahoj Tony, vítej v TKJK. Já si ten den pořád pamatuju. Čověče Tony, já si ten den upřímně asi nepamatuju. Nevím už, jak dlouho tady seš, ale přijde mi, že seš tady úplně věky. Přímě u většiny z vás si již nepamatuji váš příchod první takhle do TKJK. Ale u většiny z vás je to docela dlouhá doba, takže není asi moc divu, že si to tolik nepamatuju. Já už zase tady se takhle přizabil. Můj ano, to je pravda, a z Prahu v příchod ten si pamatuju, ten je nezapomenutelný. To je fakt. Tak jsem tě rád slyšel, čau, měj se moc lekusy, dobrou noc, ahoj, ahoj. Jestli to tak není, tak to hlavně neříkejte tomu, kdo mě zkoušel z maturity z ČU, díky. Já nevím, jestli to tak je nebo není, proto jsem se vás na to ptal. Každopádně dáma a páni, tadyhle to je věc, kterou jsem ještě neviděl. Jezírko,
který je ohraničený ze všech stran listím, který teče skrz listí listopádem. Dámy a páni, my jsme právě momentálně narazili na listopád. Žádný listopad, ale listopád. Strašně moc se mi to tady laguje. Nevím proč, ale strašně moc. Podívejte na něj, listopád. To je on. Mého srdce šampion. Mého srdce listopád. Neuvěřitelný, počkejte, já se tady musím ještě takhle sklouznout po té kluzavce. Kluzavce? Kluzavka se tomu neříká, že ne? Skluzavka. Teda jakože zas tak velký dobrodružo to taky není, ale vidíte se, kam jsem se až dostal. Až tadyhle do toho bloku. Tak, jo, tak jdeme dál. Ty brďo. Tak to jsem fakt ještě neviděl. Viděli jste někdo něco takovýhleho? Já myslím, že to je ono. Je to možný, Tinko, je to možný. Fakt netuším. Nejsem takovýhle ten teoretický češtinář, takže tadyhle to ti fakt nepovím. Tak fajn, zkusím Google, když mi to nikdo neodsouhlasil. To nikdo neví, tak ti to nemůže nikdo odsouhlasit. A když o tom mimochodem, když si řekla, že ti to nikdo neodsouhlasil, takže ti to jako všichni odsouhlasili? No, jak to jako je, když tady takhle neguješ negaci? Kdo mi to neodsouhlasil? To znamená, že je to odsouhlaseno všemi. Proč to tak ve skutečnosti není a nevyužívá se takovýhle jednoduchosti několikanásobný negace? Mně by to přišlo jako žovialita. Dva roky jsem tady, to je hodně docela to ne, ale čekal bych víc, upřímně řečeno. Přijde mi, že už se tady s tebou známe mnohem díl jak dva roky. Ta voda funguje? Funguje. Funguje naprosto zcela správně. Jak se to dostanu, tamhle tuny? Džungle laguje, proto se jedna trojice říká lag update, protože přidali džungly. No, a jak se potom má ale říkat těm vyšším verzím, jako třeba nějaký, já nevím, 1.14, když jí přidali ještě jako bez nějakých prav, nebo 1.13. To byly teprve lag updatey, panečku. Ahoj, Michael, budiš vítán, ahoj, ahoj. Můj příchod, to se stalo na Silvestra, hledal jsem lidi, které bych mohl na Twitchi sledovat, narazil jsem na Smira a bylo to. Pak tvar Wolfe, jo. Když to ještě jsem na toho Silvestra streamu. Že jsem tady byl vždycky všude připraven. Je milý, že od takovýchto starých dobrých dob tady stále zůstáváš. No se to nezdá, ale ty už jsi tady taky hrozně dlouho, člověče. To až překvapuje, jak kolikrát jste tady někteří z vás úplně extra dlouho už. Dámy a páni, vidíte to taky? Mně se zdá, že pomalu, ale jistě se tady začínáme vzdalovat z džungle. Takhle, ještě jeden. A jdeme dále? Jdeme dále pryč? Dále pryč z džungle? Možná, že bychom se mohli dostat i tamhle do toho vedlejšího biomu, kterým není nic jiného než, jak ono se to jmenuje, savana. A jsme tady, dámy a páni, jsme z džungle venku. Vypadá to, že hned jsou ty lagy o něco malinka to lepší, když teda samozřejmě džungle nás stále ještě následuje po pravé ruce, ale jsem docela spokojený. Já jsem tu novej. Je to tak, Mikey je tady zcela novej. Měli byste ho pořádně přivítat mezi námi, aby nám už nezdrhnul nikam, protože já si myslím, že je to takový ten člověk, který už nikdy nepřijde. Co myslíš, Mikey? Že je to tak, že jsem se trefil. Mikey se zpět, vítej zpět, Joudlinko. Dokud jsem tu ještě řešila něco s mamkou. Ne, a my jsme tady na tebe potřebovali takových dotazů, jsme tady na tebe měli. Takových dotazů a ty jsi tady nebyla. To máme za to. No jo, to jo. A hned poušť. Teda já vám povím, z džungle rovnou do pouště. Neměli náhodou tadyhle to v 1.7 se právě odebírat? Tadyhle ty divný přechody? Já jsem tady tak hodně dlouho. No ty jo, Kefo, to je pravda. Jsi tady jedna z těch nejprvnějších v tuhletu dobu, bych řekl. Moc extra lidí, který sem chodí. Delší dobu než ty a Joudel tady asi nebude, ne? Si myslím, že Asparák přišel až po vás. A Michael ten asi taky až po vás.
Já si myslím, že teď momentálně to tak nějak bude, no. Přišla jsem před narozeninama. Takže to už tady, to mi jako chceš říct, Kefo, že už tady budeš, já nevím, 4 roky nebo jak dlouho? Nebo jak dlouho to je, co s tím? Počkejte, 2015. Znamená, že 4 roky už tady budeš. To je strašný. Vem si to, to je neuvěřitelný. A to byla ještě dlouho přede mnou, že jo? A takhle negace nefunguje, ale mohla by. Protože neřekneš, že to všichni neodsouhlasili, to je prostě divný. No ale tak jako kdybys to zase řekla, tak by si zněla strašně kévl. Zněla by si hrozně učeně, protože bys jim pak mohla říct, víte, já jsem negovala negaci a proto jsem zcela pozitivní. Já Twitchi chci od českého streamera, který hraje Minecraft, není sprostý a má super komunitu Twitch. Tady nějaký redstone je. A vyšlo to, viď? Dobeče. Rád to, že tady moc ty přání vyšly, až na to teda, že se tady nějak moc extra nezdržuju, že jsem tady tak nějak strašně moc málo kdy. A velmi občasně a tak. Ale snad to tady posledně od té doby, co jsem tady nějak se takhle zase objevil, budeme napravovat. Jodelkou jste plus minus na stejno, je to tak, no. Jsem přišla buď ve stejný den jako Kefa, nebo nějakých pár dní po ní. Nějak docela dost podobně jste přišli, to je pravda. Přišli vy dvě a ještě Bajda, jestli se nepletu takhle. Nějak tak přibližně stejnou dobu. To je tři stálice tadyhle toho streamu. Nikdo tady není žádný speciální pán, který by se mu chtěl za něco hezkého obchodovat? Vem, opravdu jsem si nedal damage. Takže já vám nechci nic říkat, ale já momentálně se tady o ten kaktus píchám, jsem tady úplně přímo u něj. Buď to za chvíli umřu, přijdu o všechny věci, anebo nepíchá. Nepichlavý kaktus, dáma páni. Tento kaktus mám velice rád. Tak se mi to líbí. Už jsme tak daleko, že je to tak strašně offsetlý, že kaktusy nepíchají, jo. Vůbec netušil, třeba to je úplná novinka. Negovaná negace jde se řešit binární soustava. No a nebo binární negace. Ife a Judely je Bajda, přesně jak svatá trojice dámského kolektivu. No je to pravda, prostě přišli ve stejný čas přibližně. A tak prostě. Ano, Bajda taky přišel na stejno. Je to tak, no, je to tak. A vy tři jste takový ty typický lenky tadyhle TKJK a nějaký tady takový komunity kolem tadyhle toho streamu. Minimálně ve starých dobrých jste tady bývali vždycky, takže taková prostě klasika, no a bylo takový hodný, jak jste přišli zrovna takhle v jednu chvíli. Bych rozhodně byla hodně, hrozně kévl. Že jo, já si taky myslím, týmko. No prostě já nevím, tak... Si to prostě třeba takhle na oběd a říct, nechci žádný špagety. Oni by na tebe koukali divně, že jo, protože by si mysleli, že jako chceš, aby ti nandali nic. Ale ty by si ve skutečnosti chtěla všechny špagety. To je prostě, to by bylo tak strašně kévlo. To je paráda. To jsme měli začít všichni využívat, co myslíte? V nejnovější verzi Minecraftu kaktus nehituje, když na něm stojíš. Když na něm stojíš, tak nehituje, jo? Zajímavý. A hituje jenom, když se hejbeš. Bych tak typoval, že ano. To udělali stejně jako tu kytičku, takový ten nějaký fíkovník, co tam roste v tom lese. Kefa měl včera zaplý stream a já jsem se tam ani nezastavil, jo. No, já jeden nezdvořák, já jsem vůbec nevěděl, že si takhle něco okazovala. A odkud si streamovala, Kefejko?
že bych se mrknul takhle na záznam, kde si zase co pěkného ukutila. Jde se, páni vesničani, abych potřeboval strašně moc nutně zjistit, co prodáváte. Nic neprodáváte, tak já vás tady nechám, ať vás tady nesežerou žádný potvůrky. Co vy na to? Budete asi spokojenější, že ano? Koho jsme tu dlouho neviděli? Kefeu, Bajdu, Jouzí? Kadleho, Bajdu, Jouzí. Ale Bajdu, tak to jsme tady viděli včera. Kadleho, tak toho jsme tady nějakou dobu neviděli, to je pravda. Kadl ten hrdí drakencang, pokud vím stále. Když toho už jsme docela nějakou dobu neviděli ani na TS-ku, takže ten je takovej tajemný v této době. A Jouzí, tak tu jsme tady neviděli strašně dlouho, to je pravda. Jsme tady neviděli, si myslím, hlavně od nějak tak přibližně od té doby, co jsem tady přestal být aktivní, jakože fakt aktivní. Pojďme být všichni kevl a taky nechci nic. Jo, já si taky myslím. Kdo by taky chtěl něco jiného než všechno. Takže vem si to prostě takhle přijít třeba do masny. Nedávejte mi žádný párky. Takhle ti tam ta paní nandá, že už je párky. A je to, já si myslím, že to by bylo strašně kévo. Ahojte, na menší skok před spaním. No ahoj Stanley, vítej. Rád ti tady vidím, nebo Stanley, já se ti omlouvám. Brďo, to se mělo číst Stanley, že ano? No zase zapomněl. Já jsem úplnej důludum. Vítej, jak se máš? Jak se daří, doufám, že jsi měl dneska hezky, jsi měl dneska nějakou dobrotu třeba, že to jde a že se hezky spíš tady třeba takhle na streamu, protože tady to pravděpodobně půjde. O, svajíčky, gramatické porno. Počkej, já jsem napsal něco špatně? Rohlíky z vajíčky. Tak jednoznačně. Jednoznačně a zprávu. Rohlík s vajíčkem, tak to je docela bujná věc, že jo, která se nedá nějak moc extra odmítnout. Tak. Nínku by si tady nečekal, Stanleyo. Prosím tebe. Zrovna taková taky relativní stálice. Přijít do jakýhokoliv obchodu a říct nechci nic, to bylo nejvíc kévo. Ano. Je to tak. A pak se s nima dohadovat, proč ti nenandali ještě všechno. Abych to tak jako držel ve stejný nějaký myšlenkový pozici. Abych to neřekl jako úplně špatně. Ahoj Stepardosi, vítej mezi nás, jak se ti daří? Ahoj, rád tě vidím. Jak tebe to dneska jde? Doufám, že to je dobře, že jsi měl nějaký dobroty a že se taky s náma podělíš tady o nějaký informace ze svýho dnu. Já třeba bych vám mohl povědět, dámové páni, co bych vám mohl povědět z dnešního dne, co by vás tak mohlo zajímat. Když jsem vyšel z domova, tak jsem tady narazil na nějaký auto, který mělo blatník přidělaný izolepou. Bez jakýkoliv nadsázky prostě tady bylo auto a to auto mělo zadní blatník přidělaný izolepou. Nebo prostě tam mělo takhle nalepenou izolepu v takový pírce. Nevím, jestli to bylo, aby to drželo, nebo aby mu tam nefoukalo, já nevím, ale prostě tam mělo izolepu, tak přes celý ten blatník. Melounek si měla, že melounek nezní úplně špatně, Kefeo. Byl dobrý. Byl to nějaký domácí nebo nějaký obchodní. Můj jícen a žaludek nejspíš nějaký je divnej. Jak to, že je nějaký divný? Pak to, že je nějaký divný, nemá rád světlo. Protože ta studna vede úplně nízko. Zajímavá je to studna. Jo, být kevl je super, přesně tak, kevl je prostě kevl. Se nedá odmítnout.
Mamka si vezme křenovou pomazánku a řve, jak pálí. Kousnu si a jen lehce štíp. To je divný mu žaludek s jícnem. No, to bude spíš divný tvůj jazyk. Nebo spíš nebude ani tak tvůj jazyk divný, jako spíš zvyklý na takovýhle jídla. Bych tak nějak očekával. Třeba taky spousta věcí nepálí tolik a ostatní docela nejsou z toho úplně spokojený. Třeba jako Joe Delinka. Já bych řekl spíš, Týnko, že než být kevl je super. Je to, že být kevl je kevl. Melun bez pecek. Mám strašně rád meluny bez pecek a strašně málo se k ním dostanu. Většinou jsou to takový ty peckovatý a jsem z toho jenom nespokojený, protože ty pecky vždycky vyndavám. A jenom mě to znechutí tu dobrotu. Takže mě nebaví to vyndavat. Dobrý, praxe jsem přežil. No tak aspoň, že tak, to rád slyším. Přežil jsem je celý a nic jsem nevyskratoval, já jsem tě rozuměl, nic jsem nevykastroval. Než jsem to nějak dočet, teda než jsem se nějak tím prokousal tím slovem složitým, tak teda mi to dalo zabrat a trochu jsem nevěřil vlastním očním bulvám. Ale cestou ze školy jsem potkal auto s rozbitým oknem. Tak tomu negratuluju. To asi nebyl úplně nadšenej. Ve chvíli, kdy to zjistil. Možná, že už to třeba věděl, ale tak jako tak nebyl nadšenej asi. A sladký byl, no. Moc ti to přeju, Kefil. Trochu i závidím. Ní to fakt parádně. Nemám ráda čertíky na jazyku. Čertíci na jazyku, to je taky tak strašně hodný název. Řekněte mi, dámo a páni, přímě a tak nějak jako bez nadsázky. Slyšeli jste někdy někoho být tak hodný, jako je Joe Del? Že využívá takovýhle hodných výrazů? Prostě já nevím, ale čertíci na jazyku. To prostě je. Je prostě jenom hodnost sama. No nedivím se, já jsem si asi odpálil chuťový pohárky, když jsem nechtěně snědl sušenou chili papričku. Pak ty wasabi, bramburky a sushi z wasabi. Ano, mám rád sushi a wasabi. Ale sushi jsem nikdy neměl, ale rád bych ho uchutnal. A wasabi jsem neměl jako takový, měl jsem ho jenom taky v nějakých bramburcích a foříčkách. A tak, a tam bylo dobrý. Být kevl je vlastně na nic? Ano, přesně tak, být kevl není na nic. To je tak jako ďábelský čajík. No ďábelský čajík, to je taky hodně bujný, no. Neslyšel popravdě, já jsem vulgární jak nikdo. Jakmile přijdu sem, tak jde vše stranu. To je strašně hodný na sparáhu, to jsem moc rád, že takhle ti to tady tak nějak nabíjí takovouhle hodnou energií. Je to milý. Přímý podvečer i tobě, Nejbené, ahoj. Jak se vede? Čemu se říká ďábelský salát? Netuším, a víš, čemu se říká ďábelský čajík, pokud jsi Joudel? Je přece čajík, ve kterým jsou, jak ono se to jmenuje ta věc. Já to zapomněl. Takovej ten kořen, který je trošičku pálivý. No, jak ono se to jmenuje, safriš? Safraportýr, vy to určitě budete všichni vědět. Být kevl není na nic, Týnka 2019, mělo by se to někam napsat. Rozhodně, Týnko, já souhlasím. Ale nevím, kam to napsat, protože nemáme tady nic s nějakýma hláškama. Tak, zkus mi to napsat někam do tý. To napsat někam, prosím tě, do soukromky a třeba to někam, na to někam někdy uložím. Zázvor, je to tak, zázvor, přesně jak zázvorový čaj a sprahu, to je on. Přišel si na to. Oblouvám se vám, ale jak tady mám škýta. Přestože jsem teď pil, tak mám škýtavku. Já jeden. Tak já mám věž hotovou. Dobrá práce, Vítěl. Moc se těším, až to uvidím. Teď udělám podlahy TADV. A pak dneska, ale spíše zítra interiér. Jsem na to zvědavej. Jako jedeš jako divej. Jas. Ne, já je to Dejben. Já to jen zopakoval. Aj, pardon, Dejbene. Je to tak, Dejbene. Byl to zázvor. Je to tak, děkuju za upozornění.
Kde je Bajda se svojí kronikou, když ji potřebujeme? No to by mě taky zajímalo. To by mě taky zajímalo. Ona bez tak sem přestala chodit jenom kvůli tomu, že tu kroniku někam zašantročila. To je úplně jasný. Nechtěla kronikařit. Jsme jí toho měli zbavit, takovýhle povinnosti. Ale docela by mě zajímalo, co tam je v takový té kronice zapsáno za věci. Jestli jsou tam fakt, jestli jako fakt nějaká existovala, nebo jestli to byla záležitost, která byla jenom taková jako vymyšlená, nebo jak to s tím bylo. Protože... Nevím, zajímalo by mě, jestli to fakt někdy vytvořila. Filip sem už nechodí, náš kronikář. Filip kronikařil. On akorát znal historii, ne? On myslím, že nekronikařil. Nebo že se o ní zajímal vždycky. Jestli tady i kronikařil teda, tak bychom ho měli někdy potkat. Ale zase jsme na moři. Jsme buď to v mořitech, ve vysokých lesích, pořádně listnatých, kde se to laguje, nebo na moři, kde se mi nenačítají čanky, nebo já nevím, nebo ve tmě. Nějak se mi zdá, že tato dnešní cesta je docela taková krkolomná. Filip byl takový historik a dělal si srandu, že vezme práci po Bajdě. Fakt jo. Tak to už se ani nepamatuju, že tadyhle to někdy řekl. Tak asi to tak možná bude. V 1.15 se budou nejspíš piráti. A jestli tam budou piráti, tak je to hodně bujná záležitost, prosím tě. Já jsem ještě neviděl ten teďko snapshot, ten poslední. Takže nevím vůbec, co tam přidávali, ale... Jakože, jestli tam budou piráti, tak to... Potěž noč. A jako na jednu stranu by to nebylo zas tak špatný. Ale já jsem to zakřiknul, já jsem říkal, že jedeme po vodě. Že ta cesta je docela na prd, tak proto mi tady začalo pršet, to mám za to. To máme my všichni za to. Vidíte náma páni, to máte za to, že jsem to řekl. Tak, a tady to máte, si to za klobouk nedáte. Ahoj Peté, budeš vítán, tyjo, tak tebe už jsem taky ale neviděl. Věky. Jak se ti daří? Jak se máš? Doufám, že dobře. Ahoj. Ty si myslíš, že 1.15, podle mě to už zachází spíš do nějakých modpacků než vanily. Ale do modpacků už to zachází dávno. Podle mýho skromného názoru to zachází do modpacků nějak tak od 1.8, ale... Tak víš co, no, prostě modpacky jsou modpacky a nějakým směrem se ta hra musí ubírat. Pokud chceme mít nějaký všechny možný kontenty a pokud oni chtějí mít lidi, kteří jim to hrajou, tak asi musí přidávat pořád nějaký další a další věci, aby lidi měli co objevovat. Já z toho taky nějak nadšenej nejsem, co ti budu povídat, že jo, já taky mám rád prostě 1.7. Prostě poslední nějaká pro mě vanilová verze, ale víš co, no, prostě dá se svítit. Na jednu stranu ta 1.15 mi přijde fajn. Po celkově ty vyšší verze jsou na jednu stranu fajn. Mám fakt dost co dělat. Dost věcí i pro takový ty lidi, kteří nemají takovou fantazii, aby si vymýšleli pořád něco z ničeho. A je to takový... A zrovna včeličky mi přijdou takový milý, že to není nic, co by mi nějak vadilo. Asi by mohli přidat i horší věci, než jsou třeba včeličky. Je to tak, to je písnička Kefio, ty už. Mluví zase. To ale zase uteklo, ta dnešní cesta. Jiné oživení dle mého nějaký další dungeon není špatný. To dungeon, že bychom počkali, jo, potkali. Jo takhle, dungeon jakoby ty piráti. Na jednu stranu proč ne? Kdyby se tam dalo získat něco pořádného, nějaký třeba černovousův vous, nebo nějaký papoušek takhle na rameno, že by se tam dalo získat, tak by to bylo hodný. Tak jdeme do toho. Myslíte? Teda co myslíte? Co jste si mysleli? Zvládnu? Mysleli jste si, že to zvládnu, nebo jste nevěděli? A byli jste nejvíc napjaký jako já. Horší věci než včeličky? Třeba komáry? Ne, komáry ne. A
Já nevím, mě ty včelišky přijdou fajn, akorát strašně veliký, ale to je jediný, tak jsou dobrý. Já stejně po práci zapnu spíše Skyblock na verzi 1.12.2. Na 12 je fajn, no, to je taková hodně technicky založená. Hele, let, to mi ale do vody. Skyblock hraješ, jo? Radio, kolik máš nahráno na Skyblocku? Samá práce, ale tak snad ti to bude v práci utíkat a nebudeš úplně tam muset trpět, protože trpět. Teda pokud to nemáš zrovna nějakou práci, která ti vyloženě nějak extra naplňuje a baví. Ale se mi zdá, že bude něco asi vysokýho, tak si tady počkáme, než si to načte. Teď to hrát budeme, je to pravda, je to pravda. Příjemné oživení dle mého nějaký další dungeon není. Jo, to už jsem říkal, víc. Jo. Půjdete do 1.15 smírku? Pravděpodobně ano. Pravděpodobně ano, vzhledem k tomu, že půjdeme do 1.14 a po 1.14 bychom chtěli pokračovat do všech nejnovějších updateů. Nebo to je aspoň takový nějaký plán předběžnej, tak je dost nepravděpodobný, že bychom se zasekli zrovna na 1.14, která není nijak extra přehnaně optimalizovaná a 1.15 má být optimalizovanější o dost. Tak si myslím, že je jasný, že nejspíš přejdeme. Tak jsem ti na e-mail poslal dokončenou přihlášku. Boj.o. Budu se těšit, Dark Reapře. Jsem na to zvědav. Teď. Pak tam hezkého na nás bude čekat. Můj hlavní server po 4 letech vypl. Aha, takže jsem tam ovše přišel. Jinak o tom, kde hrají cirka 90 hodinek. No, tak to není zase tak špatný, to už tam docela něco málo nahrál. To je docela dá. To není někde místo, kde bych lodičku rozbíjí. Asi není, že? Asi to vypadá, že ta lodička je v nenávratnou dobu. Tak jo. Neboli bugfix update. No, jsem na to zvědavý, jak moc updatenou ty bugy. Jak moc je opravěj a opravěj. Já se obávám, že to nebude žádná sláva. Páni náma páni, vysvětlete mi jednu věc, jak se stane, že je ta pláž takováhle zajímavá, takováhle hezká, mně se to hrozně líbí. To přijde úplně fajn, co vy na to? To není tolik času, ale co kdysi, no jasně, ale tak pořád je hlavní, že ti to baví, viď, a že tam máš nějak tak s čím užívat zábavu a zarelaxovat, tak jdeš už konečně domů, dlouhý pracovní nosti. Ale už mi odeberou, když máš na knížce Silk Touch 1, tak knížkou můžeš kopat sklo. No, jakože taková věc, kde jsem jenom rád, že to odebrali, jako upřímně řečeno, to je prostě bug jako vyšitej, že jo, to asi nemělo úplně být v té. Tam si myslím, že stačí, že byly ty nůžky se Silk Touchem, který taky se nijak neníčily i naší verzi. Sedmičce a možná, že ještě i v těch dalších verzích taky úplně neničil. To mi přijde jako dostatečný pak, který byl i tak jako tak nevyvážený, ale aspoň trošku nějak tak dával smysl. Ta knížka mi přijde jako taková pitomost. Vlastně tak hrají to čistě na relax, však jo, to je hlavní. Takhle potom užít zábavý kopec. Už konečně přidat něco, třeba nůžky, aby se kopal sponč rychleji, než když se dá sušit v nedru. To máš pravdu, že na to by něco mohli přidat, no. Třeba nůžkama by to bylo takový docela asi normální, že by to dávalo trochu smysl, že by se to tím kopalo. Jenom kvůli tomu, že třeba v 1.7, nevím jak je to v těch vyšších verzích, ale myslím, že i v nich má sponč podobný zvuk jako třeba listí, když položíte. Tak
by to dávalo smysl, prostě by to má to podobný zvuk, je to asi v nějaký podobné kategorii. Taková přírodnina, tak se to tím mohlo dát kopat. A moc se mi líbí, že jsme narazili zase na kytičkový biom. Vím, že to není ten samý kytičkový biom, který jsme dělali teďko nedávno. Slovy před pár dny. A tadyhle kytička přijde sem. Tak a... Kavťák úplně doprava. Tak jo, pojďme dále. Tak doufám, že to není úplně ten samý biom, že jsme tady nešli jenom do kolečka. Nebo i meč rozsekat. Meč by taky to mohl rozsekat, to je fakt. Ale asi by mi nejvíc vyhovovaly ty nůžky. Meč je takovej, já nevím no. Úplně mi nepřijde, jako nejideálnější nástroj na ničení čehokoliv, třeba i ten melun mi přijde takový zvláštní. Ale tenhle je tak krásná krajina, já vám povím, takových česneků, tak se mi to líbí, tak to má být. Dohojan, dobrou noc, Stepardos, hezky si vyspí, ať se ti daří, a seš tady jako na koni, tak se budeme těšit, uvidíme, jestli já tady taky budu jako na koni, snad ano. Jdem k tomu, že to vypadá, že zítra budu... Někde kdo ví kde, co se týče práce, tak nevím jak moc to stihnu domů, kolik se tady objevím. Tím pádem uvidíme jak to bude vypadat s nějakým cestováním. Ale kdybych se tady zastavil, tak se tady uvidíme, kdyby ne, tak ti přeju krásnou dobrou noc, hezký den. A je mi líto všech těch kýček, který jsem tam právě zničil. Budu dělat jako, že se nic nestalo a že jsem nic neviděl. Vám, že to budete dělat i vy. Takhle pošlapat kytičky, já neřád jeden. Ale lítající kytička, se mi to líbí. Tak to mají dělat. Krásný sny, krásný sny. No, je to tak, Týnko. Iblík i tobě. Ale normálně tadyhle v tu chvíli by si zase dal využít ten smajlík, jak jsme včera tady nad tím přemýšleli. Že by byla takhle voda a zatím kytička. Úplně by to bylo ideální. Já vám nevím. Normálně pořád přemýšlím nad tím, že bychom takhle Jane okalmárovali a že bychom tam dali. Jsme tam dali kytičku. Vůbec mě nenapadá, jak udělat ten medík. Marmeládu. Ten sice vypadá jako prstýnek, fakt jo. Větši ví, že jo. Zajímavý, viď? Prstýnek, že bych tady sebou nosil. Kytičku ne. Ne, kytičku ne. Prosím, kytičku ne. Ona je v tom nevině. A tak prosím, kytičku ne. Tak prosím, kytičku ne. Dobrou noc přeji všem. I tobě to rintíku, jestli jdeš spinkat. Dobrou. Vždycky se vyspinkej. Pepodlak Gamer. Děkuji za follow Pepodlaku Gamere. Ahoj. Vidíte mi z nás? Taky připojíš pěkně takhle do chatu a že nám tady povíš nějaké pěknosti, když followuješ. Čekal, že toho spadne víc. Čekejte, co tady provedeme, ještě tadyhle to zkusíme. I ony jedny kytičky. Teda kyblíčky, takovýhle věci zvládnout. IKS 121 nebo LKS 121 hraju na verzi 1.7.4. Co máš v plánu? Mám v plánu dát si za nějakou chvíli ten dortík, který tady na mě kouká, stejně tak jako dát si ten rohlík s vajíčkem, který tady na mě kouká. Zároveň mám v plánu dojet tady někam přes oceán a potom dál a dál a dál. A moje písnička, no gratuluju, Vítě. Jí vždycky takhle, jak oblíbil, normálně já ji vůbec nepoznám. Nebo gratuluju, já nevím, proč všichni gratuluju, že jo.
když prostě to tak je. Povolil by mi na Tritonu testovat umělou inteligenci? Umělou inteligenci na Tritonu? Jak by taková věc fungovala, prosím tebe? Ale tamhle na to se jdu podívat, mi přijde, že to je úplně na vrchu. Bych porovnal tebe a Kurta. Kdo je dál od spawnu? Ty máš 259. epizodu a Kurt má 700 plus dílů. No, dál od spawnu jsem já, a to o dost. On není ještě ani v půlce toho, co mám já už dávno odejítých. Má odejítých nějakých 3,5 milionu. Já mám tak trošku... Mám tak trošku 7,5. To je úplně skvělý, podívejte se na to. Takovýhle páš. Mě tady můžu takhle plovat ve vodě. Tak to mám rád. Tak jo. Ale nevím teďko, kterým směrem se vydat. Vypadá to, že jedu správně. Tak jo, jdeme dál. Gratulace je prostě hodná, Smírku. Je to tak, gratulace je hodná záležitost, tak proč nepogratuluji? A nebo teď mě napadl jako emotikon ohňostroj, co mohli dávat, až bude 100 hodin zase. Brďo, ale to zní taky hodně, čověče, nějakou rachejdličku, viď? A není co Jane na to, no? To těžko říct, musela by se tady zastavit. A konec je kde? Konec je na konci. Konec je 30 milionů bloků od spawnu. Jsme momentálně přibližně na 8 milionech. Znamená, že jsme kousek před třetinou. Ve Farlands není konec Warwolfe. Konec je ve Farlands jenom pro Kurta, pro mě je ještě dál. Já vám omlouvám, že jsem se tady tak mutl, ale potřeboval jsem si pšíknout a nebylo úplně asi vhodný, abych vám tady urval takhle na noc ouška. Takže my cestujeme až do 30 milionů, kdežto Kurt cestuje někam do nějakých asi přibližně 15 milionů. Takže tak. Takže ačkoliv já jsem o půlku dál než je on, tak jsme relativně přibližně na stejno. Jane je určitě taky na konci. Jane je na konci? Jak to myslíš? Jakože je Jane na konci toho? Na konci světa? Že tam dojedeme a potkáme tam Jane? To by bylo hodně žoviální, co si budem. No, nedá se svítit, Víťo. Zapomínání je matka moudrosti. Nebo ne? Učilo by se to chodit, těžit, stavět a tak? Tak to nevím, jak by si něco takového dokázal, bych ti pravdu řekl. To si fakt nedovedu představit, jak by něco takového vznikalo. Připomnělo mi to, že jsem neměla rachejdličku za 1700 hodin. No, tak už by si měla nějakou vymyslet, také fejíko. Nebo si nějakou vymyslela, nebo Forža ti nějakou vymyslel, nebo jak jste to tam měli vlastně. Měli bychom ti už konečně pustit, to je pravda. No, protože teď tady není, no tak to by dávalo smysl. To zní logicky. Na konci je avatar Judely a Smir se jí snaží osvobodit. Je to tak. Je to tak, Warwolf to naprosto uhod. Jenom doufám, že tam nepřijdu a nedopadne to tím způsobem. Tam bude jenom nějaká Judelina socha a bude tam napsaný je nám líto, princezna je v nějakém jiném hradě. Bylo by to docela vtipný. No, dělám to v Javě a Pythonu. Java na celkovou infrastrukturu, Python na výpočty a celkově matematicko-geometrické funkce. Má to už funkční neurální síť, která dokáže zpracovávat informace. Aha, a jak by si něco takového využil v Minecraftu? Nebo jak by si něco takového přidal do survivalu do Minecraftu? To bych se zeptal. Princezna je na druhé straně, ne asi. Každopádně dáma páni, jak to tak vypadá, tak nám zapadá poslední měsíček před
před koncem dnešní cesty. Takže nás čeká poslední den. Tak co nahodíme ještě za téma? Františka bychom mohli nahodit za téma. Tak dobře. František zní dobře. Já nevím, jak se teďko jmenuje. Tomu se říká tuším František, že jo? Takový ty věci, jak se zapaluje na Vánoce. Taková ta divná trojúhelníková ta záležitost, která nějak jako tak divně voní. František je prostě super. Že je to taky František? Tak já vám povím jednu věc. Když jsme se včera tady bavili o té dovolené, takhle vstoupili s Joudel do nějakého toho autobusu, který nás měl svést na místo určení. Jsme takhle vlezli a tam byl naprosto cítit tenhle ten věc. Tahle ta věc prostě tam byla cítit a já jsem říkal, jakože prostě, že tam voní jak v nějakém kostele. Já jsem to doteďka nepochopil, jak je to možný. Prostě to tam vonilo tímhletím způsobem. V tom autobuse. Viděli jste někdy nějaký takovýhle autobus? Já už totiž jo. Purpura nebo Franta? Jo, já si taky myslím. Ahoj kopy, ahoj. Purpura mě člověče nenapadla, to je dobrý poznatek. Hrálo by to přes můj chat, cílem je vytvořit funkčního bota například pro minihry na serverech. Nuže by hráči mohli hrát minihry i přes nedostatek hráčů, protože by to vyrovnali boti jako v Counter-Strike. To zní jako hodně bujnej cíl. A nejsem si úplně jistý, jestli zrovna Triton je pro takovýhle testování vhodným serverem. Jestli by ti to za stolik tam dalo jestli bychom ti tam dali z takových věcí nebo z takových podnětů k testování. Purpura se někdy dává do skříně, když je starý dům. Tak to jo. Člověče, to jsem třeba netušil, Kefio. To, v čem nás tady ještě poučíš? To je purpura do skříně. Jsou mě ale novinky. Praje i koleda, je to tak? Myslím, že jo, že je to nějaká písnička taková. Je ten smrad hroznej, je taky František. To nám na Vánoce zapalovala na praxích mistrová, protože jí to manžel zakázal zapalovat doma. Tak to je moc milá, to bych měl z ní velkou radost. Je to proti molům. Molům jo. Aha. Molům půjdu. Si budu muset zapamatovat, Kefio. Děkuju za informaci. Tak naučení stavby je ideální. Sledovat stavby okolo sebe a jinak se může naučit například interagovat s moby a hráči. To jistě ano. Nevím no, zní to zajímavě. Mám moc ráda mění Františka na Vánoce. Protože se nemenuju František a na Vánoce jim hodně bramborového salátu a hodně prdím. Tadle ta věta by potom byla docela vtipná. Ale takhle teda nevím, Joudelinko. Vlastně náš pes je František a ten na Vánoce taky hodně smrdí. Nedivím se ti, že máš ráda jeho vůni. Je dobrá. Do skříně zásadně levanduly a na skříně slupky z pomerančů proti molům. Zajímavé. Mám rád vůni řízku na Vánoce. Hele, konečně můj člověk, taky mám rád řízky na Vánoce. To tak, nebo cukroví. Normálně my jsme teďko vlezli nedávno do nějaký pečivárny a tam to taky zvonilo úplně hrozně na Vánoce a měli tam být takový něco, co vypadalo trochu jako vánoční cukroví. A jenom bych si dal a teďko mám strašně moc slin. Takže máš to na svědomí. Ale jinak je to ta nejlepší mistrová, co může být a mimochodem jmenuje se Bohunga, takže není o čem. No tak to je jasný. To potom nemůže být zlá. Tabák do skříně, jo. Tak to jsou v skutku zajímavé papské rady. Tak říká.
Bramborový salátek. Jo, jo, jo. Bramborový salátek. Na něj těším. Aby to bylo. Když už začíná být taková bezima, tak už bych se uklidně dal. Jenom kvůli tomu, aby už zase začalo maličku se rozjařovat. Jídlo dáváte do skříně, to jsme taky člověče dávali. Ani nevím, proč se tam dává jídlo, asi by to vonilo. Pan byl aspoň voní, to je taky pravda. Na rozdíl od tabáku. Nevím, jestli bych úplně chtěl mít tabákovou vůni teda v tom, ve skříni. Tak by, že by to asi nebylo nic moc pro mě. Já už se tak salátku přejedl, že už ani chuť na ní nemám. Fakt jo. To se mi člověče snad ani nestalo nikdy. Já se mi to stalo, ale asi si myslím, že spíš ne. Bramborový salát je klasik. Se nelze přejíst. Aspoň v mých očích. Je, a já teďko nevím, kudy mám jet. Kudy mám jet. Dobrá. 12,5 hodiny, ty brďo Mikey. 12,5 hodiny už není málo. Na to, že jsi měl nedávno nulu a na to, že většinou takhle nějak dojdeš a pak jdeš pracovat ti, tak si myslím, že je to hodně hezký. Hodně hezký čas. Jak se jeden může přejíst salátu, dámy a páni? Vězte mi to. Osvětlete mi informaci. Já se vždycky najím v práci, doma už moc chutě nemám. Ale to já se taky v práci najím, ale dneska zrovna třeba to nějak nevyšlo. Dneska jsem měl prosím nějaký rajčatovo-cizrnovej ten curry jasmínovou rýží. A zní to zase tak špatně podle názvu, ale ve skutečnosti to opravdu byl sajrajt. Takže já nevím, no dneska to nějak nevyšlo. Takže dneska jsem se musel najíst pořádně až doma. A ještě to budu stejně dohánět. A to, že jsem nedávno měl 800, tak jako nic moc. To je taky pravda, Mikey, to je taky pravda. A k tomu se taky snad zase časem dostaneme. Nebo k nějakým aspoň rozumnějším číslům. Teda vůbec netuším, jak se z něho může přejíst. Já ho nejím vůbec třeba. No. Tak to teda ty jedna. Nezbednice. Ale dáma páni, mně se zdá, že bych se měl zabydlet tady na tom ostrůvku, mně se úplně nechce zabydlovat někde ve vodě. A tady ten ostrůvek vypadá docela jako tak fajně. Tak já jsem kuchař, můžu si dát cokoliv. Jdeš kuchař. Jaký je rozdíl mezi kuchařem a kuchtíkem? Je to samý, nebo je to nějak jakože rozdíl na... Tak ahoj, děj se. Se lodičko. CYA. Jsem poněkud zvláštní člověk, mám rád kuře s rýží. Nevěřím. To přeci ani možný není. Dáma páni, já skutečně udělám takovouhle věc. Si postavím sídlo v tadyhletom místě. S vaším ctěným dovolením. Abychom to nemuseli stavět potom na vodě, protože ty sídla na vodě jsou velmi ideální. A z nich nikdy nebyl nějak extra moc nadšený. Tak doufám, že tadyhle to nějakým způsobem pochopíte. A že vám nebude extra vadit, se tady takhle zabydluju v tomto dalekém místě. Není učení kuchaře? Právě to by mě taky zajímalo. Asi to tak možná bude, že jo? Jenom výpomocné. Já jsem si taky právě takhle myslel, že tak nějak bude. Tak jsem to jenom chtěl vysvětlit kuchaře, který pravděpodobně v tom bude mít dostatečný informace. No, nevím, těžko říct, jak to s nima je. A vy tady nic nevidíte teď v chatu, že jo? Jako vy nevidíte chat, vy co jste takhle třeba na YouTube. Tak doufám, že vám to nějak třeba tolik nevadí. Se říká prostě pomocný kuchař. Aha. Tak v tom případě to asi tak zkrátka bude. Nicméně dáma páni,
Já vám moc děkuju za to, že jste se zastavili na dnešní cestu. Pravděpodobně to dneska tady utneme jakože úplně kompletně, protože jsem nějaký takový trop ospalý a asi bych to úplně nechtěl přehánět natolik, abych zítra zase šel do práce unavený. Takže pro dnešek to asi jakože nějak zapíchneme. Co vy na to? Kompletně? No to snad ne. Ach jo, já nevím. Přenosíme něco, ne. Tam už je to člověče přenosený. Nebo tak, kdybychom to fakt přenosili. Tak já nevím, to nemyslíš vážně. Ach jo, vy mě neznážíte. Tak víte co, tak se budeme podívat na Vítěvou. Budeme se podívat po cestě ještě na Vítěvou stavbu. Jo? A možná třeba ještě něco přenosíme. Nějaký věci z Nedru, protože tam mám bordel. Tak dobře, přemluvili jste mě, ale ne nijak dlouho. Jo, věrošťáci, ne, že si mě bude takhle dlouho krást. Každopádně, vám na YouTube, který tam případně takhle koukáte na záznam, tak doporučuji někdy přijít, ještě taky na stream, abyste taky viděli něco málo z pokračování takhle cesty a takovýchhlech věcí. Vám, co jste tady pobyli a co případně půjdete spinkat, přeju krásnou dobrou noc, dobrou krásné sny, když se vám zdá něco velice hodného, třeba v tom, jak jsem strašně moc bohatej a lítám si takhle po celém světě pěkně na cesty kolem světa a pak se zabydlím na nějakým krásným hezkým ostrově. Tak, to by byl ale krásný sen pro vás. Tak jo, je to páni dáma páni, moc vám děkuju za to, že jste tady pobyli. Dobrou noc přeju, dobrou chuť, se vám daří a zase zítra nebo někdy dobrou noc.